Ahoj, dne 21. března měla Christine von Ryan seminář v Praze, kde si mě přitáhl její leták My jsme mír, který jsem objevil po několika dnech a je proto lehce zmuchlaný, ale to nemění nic na hodnotě slov, které mají velký význam a rád bych vám je tímto způsobem předal dál. Mé jméno je Jan Konáš a vítám vás. Výzva všem bratrům a sestrám světla. Nikdy v minulosti nebylo na zemi tolik rozpolcenosti jako nyní. Ve všech oblastech života, mezi všemi skupinami obyvatel, mezi muži a ženami i v rodinách. Nikdy dříve se tato rozpolcenost či rozervanost nepropagovala v takové míře jako nyní. A sice za pomocí všech hlavních médií. Položili jste si někdy otázku proč? Jaké síly zatím stojí? Rozbroje, spory a rozdělování, násilí a války mohou existovat jenom tak dlouho, dokud s nimi bude aktivně souhlasit dostatečné množství lidí. A nebo dokud se budou cítit natolik bezmocní, že nemají sílu na to, aby se rozhodli jinak. Je na čase, abychom si znovu vzpomněli na svou vlastní tvůrčí sílu. Negativní procesy a situace jsou možné pouze za použití naší společné síly, kolektivní síly lidstva. Začneme-li využívat tuto svoji moc pro dobro, můžeme onu negativitu ukončit. Je to na každém z nás. Jakýkoliv spor lze vyřešit a ukončit mírovou cestou, jakmile jsou všechny zúčastněné strany otevřené mírovému řešení. A i když tomu nejsou otevření všichni zúčastnění, ty se můžeš rozhodnout pro mír a porozumění. Jakkoliv se rozhodneš, odpovědnost neseš ty. Proto je důležité, aby jsi uvědomil, že chceš mír a že chceš být šťastný. Stejně jako všichni tví bližní na této zemi. Mír začíná uvnitř tebe. Toto rozhodnutí můžeš učinit právě teď. Chci mír v sobě, ve svém nejbližším okolí a všude tam, kde to mohu v tuhle chvíli ovlivnit. Bude-li se opět a znovu takto rozhodovat dostatečný počet lidí, změní se v tomto smyslu i kolektivní pole vědomí. Každý jsme jiný člověk, každá duše však pochází původně z jednoho milujícího zdroje. Pokud si na tuto lásku vzpomeneš, znovu získáš pochopení a soucit s ostatními. Můžeš a měl by se distancovat od všeho, co je škodlivé, manipulativní a není pro tebe dobré. Láska totiž neznamená, že musí všemu říct ano. Láska znamená vidět v druhých to dobré, ať se ti třeba nelíbí, co někteří dělají. Distancuj se od jejich jednání. A tvé srdce pro ně přesto může zůstat otevřené. Pošli jim lásku a přízeň. Vzpomeň si, že všichni pocházíme ze stejného zdroje. Vzpomeň si, co je pro tebe nejdůležitější. Štěstí a mír. Vzpomeň si na svůj skutečný úkol na této zemi. Posílit v sobě světlo, lásku a ukotvit ji ve světě. Je nás zde na zemi tolik, kdo v sobě neseme tento úkol. Být mír. A každým dnem přibývá těch, kteří si na to vzpomínají. Proto všude rozšiřuj tento text. Je to výzva k probuzení. Čím nyní můžeš přispět k míru? Řekni životu ano. Je ctí být tu člověkem. Nehledej svoji pravdu venku. Je ve tvém nitru. Dopřij si na ticho hodně času. Pocít své srdce a žij z něho. Naslouchej jeho impulzům. S pravdou přítomného okamžiku tě tvé srdce povede tam, kde je to v této chvíli pro tebe správné. Rozpoznej a uvědom si, že každý mírumilovný čin, nehledě na to, zda velký nebo malý, se vtkává do globální energetické sítě. Přispíváš tak přímo ke světovému míru. Uvědom si, že vše, co vysíláš, se k tobě navrátí. Vnímej ve všech svých bližních své sestry a bratry. Bez ohledu na barvu pleti, národnost, náboženství nebo názory. Všichni pocházíme ze stejného milujícího stvořitelského zdroje. Nebuď v rezonanci s nesvětelnými činy, jimi jsou například rozboje, spory a rozdělování, odsuzování, nenávist, násilí a války. Informuj se o aktuálním dění ve světě. Vyhledávej zprávy samostatně, pokud možno v nezávislých médiích
a využívej u toho své rozlišovací schopnosti. Poté se věnuj pozitivním činnostem, jdi do přírody, čti konstruktivní texty, stýkej se s lidmi, s nimi se cítíš dobře a dělej vše, co ti přináší radost a udržuje tvé vědomí ve vysokých frekvencích. Neobližuj svými myšlenkami ani slovy a činy žádné živé bytosti. Opět a znovu se rozhoduj pro vnitřní mír v sobě a mír ve světě. Ztratíš-li mír v sobě, jednoduše začni znovu. Vzpomeň si na svou bezmeznou tvůrčí sílu i na to, že jsi božská bytost stvořená milujícím zdrojem. To je tvá skutečná velikost a tvá pravá podstata. Bez ohledu na to, co se v tvém životě událo, co jsi zažil a čím vším si prošel, či zda právě pociťuješ hněv nebo odmítnutí, teď se můžeš rozhodnout pro lásku. Ona přináší uzdravení jak do tvého života, tak i do všeho, co existuje na zemi. Věz, že nás, kteří aktivně vnášíme do kolektivního pole lásku a světlo, je každým dnem víc a že to společně zvládneme. Nakonec vše dobře dopadne. To je již neodvolatelně jisté. Mír není stav, jen se dostaví jen tak náhodou. Mír je rozhodnutí každého člověka, které se pak šíří do všech zemí. Vždyť mír jsme my všichni. Christine von Dreyen. Tento text a leták je možné si i zdarma stáhnout a nechat poslat na stránkách anhbooks.eu. Odkaz případně najdete v popisu videa níže. Případně můžete sdílet video, pokud se vám líbí. Děkuji moc za sledování a sdílení.